Přátelé, já vás srdečně vítám na kanálu Climent Fishing. Hele, pstruhová sezóna už pomalu začíná. Já dřepin doma a čumím do zdi, protože jsem chytil covidáka, jo. Takže si dám od rybačky tak trošku pauzičku, maličko. A doufám, že se nějak zmátořím, než to vypukne, jo. Ale zatím dobrý, akorát mě bolí v krku hrozně. Se se mi furt kašlat, lehká horečka, jinak v pohodě, každý den pozitivní test. No, tak co mám dělat, že jo? Hele, řekl jsem si, že si spolu se navážíme pár much, jo. Ukážu vám, jak se váže blešivec. Hele, já jsem na to úplně ta nejpovolenější osoba, protože blešivci mi teda vůbec nejdou, jo. Ze všech mušek, jestli mi něco jde absolutně minimálně, tak je to blešivec. No hele, ale když něco nejde, tak je to potřeba trénovat a trénovat a trénovat. Jo. Takže navážeme si nějakého blešivce, nevýrazního, přírodního, do čisté vody, do čistoučké vody na pstroužky pěkně. Jo. Hele, háček jsem tam dal. Je to háček Hens BL564, velikost číslo 8. Jo. Zdálo by se 8, že to je hodně velký háček, ale není až zas tak velký. Jo. Tady vidíte, jak vypadá můj palec. Jo. Je to tak velikost, ještě kdy to jsem schopný uvázat. Jo. Když je to menší, tak už to je takový v opoznání jakože horší. Jo. No hele, takže, co budem potřebovat dneska? Jo? Takže ten háček, Hens BL564. Potom budeme potřebovat nit. Já tady mám Unitred, co to je? Unitred 6.0. Olive Dun, je to takováhle olivová barvička hezká. Je to poměrně pevná nit, voskovaná. Tak dobře se mi s ní váže, takže jí mám rád. Hele, na kroužkování použiju takovýhle zlatý drátek, je to Hens, takovýhle 0,18, jo? Takovýhle zlatý drátek. Potom použiju, na zátěž použiju ten půl milimetrovej olověný drátek kulatej a milimetrovej olověný pásek, takovýhle plochý, jo? To použijeme na zátěž a na hřbítek použiju takovýhle, počkej, já to mám možná moc tmavý, hele, já si trošku zmenším si možná trošku clonu, jo. Takovýhle hřbítkový materiál, světle hnědej hřbítkový materiál. Tak ten použijeme. A kdybyste se chtěli zeptat, tak použijeme prostě světle hnědej hřbítkový materiál na zádíčka hřbítek, jo. No, hele, a co se týče dabingu, tak užijeme tenhle ten světle zelený dabing. Je to dabing z přírodního hedvábí. Takový nevýrazně zelený, jo. A ještě použiju dabing tenhle ten hodně tmavej pavý dabing. Je to takový hrubší syntetický dabing. Hezky bude imitovat nožičky. Jo. No hele. Takže začneme si to vázat. Jo. Je to vždycky trvá hrozně dlouho. Jako nymfy mi trvají relativně krátce. Jo. Tu mám fik a je to hotový. Jo. Ale plešivci, jo, tak s tím mám potíž docela, jo. Hele, trvaj mi a... kurva. No a čas od času se to taky tak jako uděje, že se to posere celý. No hele. Takže, vezmu ten drátek jako první co a začnu ho motat takhle jako v obráceně, než budu pak motat nit, jo. Takhle si ho přidržím, udělám pár smyček, jo, stáhnu si ty smyčky takhle pěkně k sobě,
Tady si najedu, pěkně si uhladím ten konec, aby mi z toho nějak jako nevyčuhoval. Zatáhnu to, zmačknu to k sobě. No hele. A mu tam. Důležitý je ten olověný drátek nedržet nějak pevně, aby se nekroutil s tím, jak ho motáte. Když byste ho drželi pevně, tak on se prostě překroutí. Takže nechat si ho prokluzovat mezi prsty, jak ho otáčíte kolem dokola, abyste ho nezničili. Jo. Jak pak prostě se velice snadno, je to hodně měkký olůvko, tenoučký dráteček, takže snadno pak praskne. Jo. Hele, takhle mám tady takovýhle, udělám si zhruba takovouhle velikost. To utrhnu, zahladím to takhle, ten druhý konec, zmačknu to, jo, a teď si ho takhle posunu, tak, aby mi vycházel, abych ho neměl příliš vepředu, prostě takhle nějak uprostřed, jo. No hele, teď když to mám, tak vezmu hlavičkový lak, on je docela řídkej, jo, takže se pěkně napije do toho. Tak a takhle hodím pár kapek přes to. Jo, on se propije až na to ramínko toho háčku a velice rychle to zatuhne. To znamená, že pak ten olověný drátek se nám tam nebude jebat potom, jo, při tom vázání. Hele, další věc, vyvážu si takhle, načnu si nit, jo, takže udělám si takhle několik ovinů. Ušmiknu. To trvá hrozně dlouho, ty blešivci, ty vodo. No a teď začnu, mám tady ten plochý olověný pásek milimetrový. Trošku si ho porovnám, ať není pokroucený. Takhle si ho čapnu. Ještě si tam nechám tak milimetr k ramínku. Ten konec si takhle pěkně zavážu. Jo. Tak. Pěkně dotahuju. Jo. A vlastně tím jakoby přepásám ten kulatý drátek omotanej. Dělám to jednak z toho důvodu, že tam dostanu víc olova. Když bych to namotal, ten kulatý drátek ve dvou řadách, tak mi to tam pak vytvoří takový bastly a blbě se mi tam pak rovná ten, jo, dubbing, aby to bylo hezký, jo. Takže takhle rovnáme. Tak. Takhle na konci, udělal jsem to možná až moc dlouhý, to je jedno. Takhle na konci. Konci to zašmiknu, trošku takhle nechtíkem srovnám. Ještě jednou se vám omluvím, že mám tak hnusně špinavý prsty, jo. To je prostě měním prostě pneumatiky v pneuservisu, jo, takže jsem zasranej celý, jo. To se nedá svítit. Hele, takže teď máme zátěže přichycený. No a teď si přichytíme ten hřbítkový materiál a kroužkovací materiál, jo. No hele, proto aby jsme si to správně přichytili, tak si povolíme ten háček, takhle si ho vohneme trošku dolů, aby jsme měli dobrý přístup k tomu obloučku háčku, jo. Ještě možná to zkusím trošku víc zaostřit. Ne. Nezdá se, že to funguje. Jo, hele, počkej. No, takhle to bude asi stačit. Jo. Hele, teď si uděláme první, co tam přivážeme. Bude ten materiál, který budeme dávat poslední. Takže ten zlatý drátek. Kus si ho ucvaknu. Jo. Tak. Kousíček si ho ucviknu.
Tak, přivážu si ho. Přivážu si ho nitkou a pěkně si ho přivážu úplně až do konce. Jo. Ten drátek bude to poslední, nejtenčí, na té nejtenčí části. Takhle, když jsem tady s tou nití, tak se ještě tady trošku nití zmírním ten přechod mezi tím olovem a vlastním ramínkem háčku. Tak, tady si ho čapnu, ten drátek. Nyní, přátelé, použiju kousek, ušmyknu si kousek toho hřbítkového materiálu. U těch hřbítků je důležitý, pokud náhodou máte nějaký hřbítkový materiál, který je na jedné straně hladký, lesklej a na druhý matnej, tak ho montujete tou lesklou hranou navrch, jo? Aby když ho pak přehnete na druhou stranu, aby ta lesklá strana byla dole. Jo, ten hřbítkový materiál je z obou stran stejně matný. Takže to je v pořádku. Ale takhle si ho, sešmiknu si ho do špičky. Jo. Je to z toho důvodu, jde to teda pěkně blbě, sešmikává do špičky. Protože se to pod těma nůžkama kroutí, ale je to z toho důvodu, aby se nám to tam neskroutilo na tom ramínku háčku. A měli bychom to pokud možno rovně, jo. Hele. Takže takhle to mám sešmiklý. Teď si ho tady čapnu. No, chytnu ho tak nějak, abych to měl rovně. Pěkně domotám. Zase trošku s menší silou si to chytnu nití a pak to dotáhnu, jo. Tady natáhnu a pěkně až dolů si ho takhle chytnu, jo. Tak. Mám to čaplý, jo. Hele, takže hřbítkový materiál tam máme. Nyní, přátelé, vytáhnu si trošku nitě. Používám svůj vosk, co jsem si vyrobil, takový lepkavý vosk z pravýho včelího vosku a kalafuny, jo. Rozděláte to na plotně, pořádně to promísíte, musíte si s tím chvilku pohrát, abyste našli vhodnou kombinaci těch dvou materiálů, aby ten výsledek byl tuhej a lepkavej, aby to nebyl příliš tvrdý a každý mu vyhovuje něco jiného, hele. Nebo si ho kupte ten vosk, jo. Hele, teď si vezmu kousek toho dabingu. Tenhle ten hedvábný dabing je vynikající, bohužel je brutálně drahej, hele, jo. Jako on vydrží, ale je to drahý jak kráva. Hele, a teď je důležitý, musím se na to přeučovat, jo, protože jsem udělal chybu a naučil jsem se špatný postupy. Takže musíme, jelikož omotávám ten dabing takhle, jakoby po směru, jakoby od sebe do zádu, jo, po směru hodinových ručiček, tak ten dabing musím kroutit stejným směrem, takže ho kroutím tak, jako bych zašroubovával šroubek, jo. Je to z toho důvodu, že jak pak obtáčíte tím smotkem ten háček, tak ta nit se kroutí a když to takhle děláte po směru, tak se ten dabing na té niti utahuje, jo. Tak by to mělo být. Když to uděláte na druhou stranu, já jsem se to naučil na druhou stranu. A dělal jsem to na druhou stranu a začínám ten dabing z té nitě sklouzávat. Začne se ten knot prostě rozmotávat a začne to sklouzávat a to je špatně. Hele, takhle omotám, vždycky si to takhle trošku dotáhnu, tak abych to měl pěkný všude. Jo. Spíše dobrý to dělat po malých kouscích, jako dát tam toho materiálu prostě míň a natáčet to po částech, než prostě dát na to velkou hromadu dabingu na tu nit. Pak se to hůř kontroluje celková ta síla, ta tloušťka té mušky. No hele, další kousek dám. A pěkně, jako když utahuji šroubek. Jo, pěkně si to do toho. Takhle, když si uděláte ten knot, a takhle si ho chytnete na ramínku háčku, tak pak
pak si ho pěkně dotáhnete a máte to úplně úžasný. Jo. Hele, tak, pěkně. Pokračujeme dále. Do vozu. Přátelé, doufám, že se to natáčí, tyjo. Hele, já s tím poslední dobou nějak válčím, tyjo, s tou technikou. Všecko se mi sere, všecko jde do píči, ale prostě, jo. Není to žádný zázrak poslední dobou. Ryby neberou, ty vole. Covid, ty vole, všechno, jo. No, hele. Takhle, když to mám už nahoře, tak si to asi srovnám ve svěráčku pěkně. Abych to měl prostě narovnaný, že jo. No a pěkně pokračuju. Hele, na můj vkus se s tím hrozně seru, jo. A taková jako smutná pravda je, že většinou ty mušky, pokud to není suchá muška nebo tak, tak většinou ty mušky mají pramalou životnost, jo. Prostě hodíte to do vody a přijde první váska, lup, ale v prdeli muška, jo. Tady se s ní člověk 20 minut sere a... Nebo co 20 minut ještě? Třeba půl hodinku, jo. A pak to udělá lup a je v hajzlu. Takže jako když zašroubovám šroubek, jo, pokud byste motali samozřejmě v druhém směru, tak ten dubbing taky musíte kroutit v druhém směru, jo. Já mám fakt smůlu, že jsem se to naučil naopak, prostě. Kroutil jsem to tak, jak mi to přišlo nejpříhodnější, nejlepší, ale... Prostě na ten háček to kroutím opačnou stranou, takže to jsem udělal chybu a když se naučíte prostě to špatně, tak pak se to jako blbě přeučuje. Jo. Pokud je vám třeba 10 až 15 let, tak vám to asi půjde snáze. Jo. Ovšem pokud je člověk už jako staršího data výroby, tak přeučit se na cokoliv jiného jde fakt jako blbě. Jo. To je prostě tak, no. Hele, takhle již už to mám skoro u toho ramínka. Tak tu poslední část udělám z toho hrubýho, pavýho dabingu syntetického, jo. Je to z toho důvodu, aby to trošku imitovalo nožky. Hele, jo, vidíte to, jak to vypadá. Takovýhle krásný hrubý matroš. Jo, to pak bude vypadat dobře. Hele, udělám tam jenom takhle pár, moc to jako nedotahuju. Tak. Pěkně to takhle omotám, stáhnu dozadu nožičky, ještě trošku dám, aby to bylo dokonalost, jo. Tak, vždycky se to pak dá zacvaknout. Tyba, teď jsem to zase udělal na druhou stranu. No, špatně, Jaro. No hele, takhle jsem u toho háčku, tady už mi přebejvá, tak trošku si to odhrnu. Stáhnu si to od toho ramínka, abych to měl hezký. Jo. Takže, a teď. Nejkritičtější část celé operace. Jo, kam jsem si dal nůžky do hajzlu. Jo, tady. Je kritičtější část. Takhle si tady očmiknu ten přebytek, to je zbytečný. Teď si tady čapneme ten hřbítkový materiál, jo. Takhle si to přetáhnu směrem dopředu. Trošku to natáhnu, jo. Aby ten materiál byl napružený. Tak. On se hezky jako zaoblí kolem toho ramínka háčku. Takhle si ho čapnu levou rukou. A teď, aby se mi neskroutil, tak uhodím smyčku kolem něj, dotáhnu. Hodím druhou, dotáhnu. Hodím třetí, dotáhnu. Jo? Takhle si ho pěkně chytnu ty hlavičky. A teď už pěkně dotahuju, pěkně. Aby to bylo těsně dotažení, aby pěkně držel. Jo? Teď si tady udělám pár ztraceňáků. Jo. Tak, udělám si ztraceňák, ne pár jeden, jo. Tak hele, a teď další kritická část zastřihnutí toho hřbítkovýho materiálu. Takhle si to natáhnu a teď jestli jsem to zatáhnul dobře, tak mi to nevylítne, jo. Trošku si to natáhnu, ne moc, ušmyknu těsně u očka, jo.
Když jste to utáhli blbě nebo tak, tak se snadno stane, že to udělá ping a prostě to vypinkne, jo. To je pak v prdeli. Jo. No hele. Tak. Teď si dáme asi páva a budeme pokračovat v krásné jízdě, přátelé. Tak, hele. No a teď přijde další kritická část operace, udělat kroužkování, jo. Hele. Takže. Tady máme ten drátek. Docela se mi osvědčilo dělat ten první ovin jakoby kolem toho háčku. Ale já se nechci, aby to bylo příliš silný u toho, jo. Takže teď v opačném směru, než navím. Tak. Pěkně udělám takový otevřenější kroužkování. Tady, když se mi tam začne mlít ten dubbing jakoby od spoda, tak si ho takhle vytáhnu prstem pryč a udělám co možná nejpravidelnější kroužkování. No hele, už se to blíží k finiši, doufám, že to neposeru. Tak a potom pěkně takhle k hlavičce. Chytnu si to nití. Chytnu si to ještě jednou. Jo. Tak. Ti to zašmiknu. Ten zbyteček toho drátku si takhle porovnám, abych ho měl pěkně zároveň. A pěkně ho takhle zapracuju tou nití, jo. Tak. Udělám si takovou hlavičku. Tak, teď tam nasázím nějaký ztraceňáky. Šup, šup. Dva. Táhnout. Šup, šup, šup. Další dotáhnout. Tak. Si to zašmiknu. Ze spoda. Vezmu lihový fix. Takhle tu hlavičku začárkám černou barvou. Začárknu to. Vyklepou se mi ruce, jak jsem z vás nervózní, přátelé. Jo. Začárknu to černou lihovkou, protože černé hlavičky jsou takový běžnější v přírodní říši. No a teď to otočím. V místě, kde je ten uzlík, tak použiju řídkej hlavičkový lak, aby se to pěkně napilo. Teď jsem si vzal očko, takže použiju takhle ten, abych ho vyčistil. Jo. No, musím to nechat trošku uschnout. Jak se mi klepou prsty, jak jsem si vzal očko, dement. Jo. Počkej, ať abych si nepropích ruku. Dobrý. O to hodně rychle schne ten řídkej, takže si to nechám voschnout takhle pěkně z obou stran ho propíchnu. Jo, aby to bylo v pořádku. Tak, samozřejmě, pokud byste si zalakovali takhle omylem očko, tak se to dá i u vody propíchnout, jo. Většinou na takových těch štípačkách máte z druhé strany hrot. Pokud ho tam nemáte, tak si kupte štípačky, který ho mají, jo. Protože to je šikovná věc. Hele, takhle, když to člověk má, tak teď použiju ten stoje Loctite Super Attack Brush On. Dřevěný lepidlo, který má takovou hustou konzistenci. A tou si udělám takhle takovou jako hlavičku lesklou, jo. No to tam vytvoří. No to se moc nepovedlo, ale hele. Můžeme být rádi, že vůbec něco, tyjo. Jo. Hele, jako dobrý lepidlo, ale ten uzávěr je teda debilní. No hele, a takhle
Máme mušku už v podstatě hotovou. Teď akorát uděláme finální zpracování. Používám takovýhle hrubý ocelový kartáček. Je dobrý, ale taky je blbý, jo, protože ty vlákna se do něj prostě zapracujou a to je na prdlačku. Takhle z boční strany, abych si nepoškodil ten hřbítkový materiál, tak z boční strany ho takhle jakoby vyčešu, jo, do prostoru. Ale z druhé strany taky vyčešu. No, už to vypadá fakt pěkně. Tenhle ten hodně tmavý dubbing tam dělá takový jakoby nožičky. Zakrátím si ho, aby byl akorát tak, aby vyčuhoval akorát. Ještě to trošku vyčísnu. Jo. No dobrý, hele. Dobrý, snad je to tam aspoň trošku vidět. Takhle vypadá, jo. Přírodní blešivec. Do čisté vody. Jo, na pstruhovku. Já myslím, že na něj hned něco čapneme, jo, o zahájení. Jo, hele, nějakýho malinkýho tečkáče krásnýho. Jo. No hele, a tohle by bylo všechno. Tady mám ještě druhýho. Tady mám ještě druhýho borce. Tady jsem u toho druhýho jsem nezapomněl udělat pár takových značek černým lihovým fixem na tom dabingu na hřbítku. Jo. On to vytvoří takový zajímavý jakoby vnitřnosti. Jo. A to jsem chtěl udělat i u tohohle a akorát jsem na to zapomněl. Že jo. No. No a máme takovýhleho nádherného přírodního blešivce. Já ještě trošku snížím clonu. Možná se mi to zdá příliš. Jo, takhle je to světlejší, no to už je taky hodně přepálený. Jo. Tak, takhle, jo. Takový je blešoun, no. Přírodní barvy, hele, do čisté vody si myslím, že je to úplně top, jo. Do čisté vody je velká paráda. No, hele, přátelé, tak doufám, že se vám to líbilo. Jestli ne, tak mi to ani nepište, to nezajímá. A uvidíme se asi u příštího videjka, jo, na kanálu Climent Fishing. Tak se mějte pěkně, kluci a holky. Ahoj, ahoj, ahoj.